Tak naše šance v tomto utkání na dobrý výsledek byla v prvním poločase, kdy jsme měli 3 dobré situace na střelný gól, takže je to o gólech. My jsme z těch 3 situací nedali žádnou a asi jsme tam ten druhý gól, který jsme dostali, tak by byl pro nás laciný. Jsme chybovali v té defenzivní části a Sparta si to v druhé půli hlídala, čím jsme to víc otvírali, tak se tam potom i dostávala a mohla to vítězství potvrdit ještě dál. Tak nedostali jsme se do toho rytmu. Když už jsme se nadechovali, že bychom ten rytmus chytili, tak ta hra byla přerušená a pořád jsme někde prostě byli o chviličku později. Je fakt, že ten souvislejší tlak si budete asi těžko na té Spartě vytvářet, spíš jde o ty protiútoky rychlý, anebo ty záběhy, když si tam vytvoříte, tak jste schopni se tam Spartě dostat. My kromě těch 3 situací jsme měli v druhé půlce ještě jednu, možná Damedio, kdyby to dal pod sebe, tak jsme to mohli dohrát, řešil to sám, ale říkám, v součtu těch situací brankových, tak Sparta byla určitě lepší. A to je tam trenér golmanů, aby to celý nějakým způsobem vyhodnotili a já budu spíš hodnotit ty stopery, jak se tam chovali, hlavně při tom druhém gólu prostě. Ale je to součinnost samozřejmě golmana i ze stopery a hlavně ten druhý gól, ten nás jako může mrzet hodně.